Dneska si představíme pardubické trumpeťandy. Kdybych měla vyjmenovat všechny jejich úspěchy, tak se k rozhovoru s nimi asi ani nedostaneme. Takže je nechám, ať se pochlubí sami. Ahoj. Ahoj! Můžete každá vybrat jeden úspěch, kterého si nejvíc vážíte? Pro mě je nejdůležitější druhá cena v mezinárodní soutěži Sims ve švédském Stockholmu, když první cena nebyla udělena. A pro mě asi druhá a bodově nejvyšší cena v mezinárodní soutěži v italském Pesaru. Pro mě je nejdůležitější asi první cena v mezinárodní solové soutěži Žestě Brno. Jak jste se dali dohromady a koho vlastně napadlo, že budete fungovat jako trio? Všechny hrajeme u našeho pana učitele Romana Faltise, který nás už od 7 let učí. A všechny hrajeme v žestové harmonii Pardubice. A všichni jeho žáci, tak pan učitel z nich skládá dua a tria a my jsme si byli věkově nejblíž a dobře nám to spolu hrálo. A jak teda z trubky dostaneme konkrétní tóny? Jak se na ní hraje? Zvuk vzniká už chvěním rtů. Poté se zvuk upřesňuje touto částí trubky. Jmenuje se nátrubek. Když se nátrubek přiloží k trubce, vznikne zvuk. Trubka má jenom 3 písty a protože my musíme zahrát mnohem víc tónů než kombinací těchto 3 pístů, ostatní tóny vznikají menším anebo větším upnutím rtů. Říká se tomu nátisk, takže na jeden hmat se dá zahrát více tónů. Jak často cvičíte? Já většinou cvičím kolem hodiny denně. Já většinou cvičím 45 minut, ale když to jde, tak i víc. Tak kolem 3/4 hodiny denně. Vy jste hráli i na Velké Pardubické. Jak to probíhalo? Tak z našeho tria jsem na Velké Pardubické hrála jenom já, protože tam hrají pouze nejstarší žáci z žestové harmonie Pardubice. Probíhá to tak, že si stoupneme ke stupňům vítězů a při oceňování vítězů zahrajeme fanfáru z repertoáru našeho pana učitele a když vyhraje Český kůň, tak zahrajeme i českou hymnu v aranži našeho pana učitele. Kde všude najde trubka své uplatnění? Úplně všude. V orchestrech, v jazzu, swingu, v moderních skladbách, v dechovce, ale tu zrovna moc nemusím. Vy jste letos získali ocenění Zlatý oříšek. Jak na to vzpomínáte? Vzpomínáme na to hezky a nejlepší bylo natáčení v České televizi v Brně, kde bylo vyhlášení a i jsme tam hráli. A máte nějaký cíl, kterého si přejete dosáhnout? Já bych se chtěla dostat na konzervatoř, vystudovat ji a třeba si i jednou zahrát v Mezinárodní opeře v Sydney. My 2 budeme dál hrát spolu. A chceme dál vyhrávat soutěže komorních her, na kterých už jsme mnohokrát vyhráli. Holky, já vám děkuju za rozhovor a hodně štěstí. Ahoj! Pro ČTDčko Ivana Planeta Jo.